Takže ahoj, já vás vítám u dalšího videa. V dnešním videu bych vám teda nebudu hrát, ale chtěl bych vám teda tak nějak říct, že teďka nějakou dobou, teďka chvilku nebudou vycházet videa, ale nebojte, protože vlastně pracuji teďka na jednom hodně dobrém videu, takže se máte na co těšit. Tak no, zatím čus.